Začni povídat. Takže Koupelnička. Krásná. tohleto je první, tohleto je poslední patro. Poslední Dobře, patro, tady bude krásný byteček. Tady je chodba. Jak to tady vypadá? Tak to tady vypadá. To jsou archivní záběry, ty vole. Do půlky, vole, tam vole. Počkej. Tak je co, jakou jsem, no. Komín je v zvláštním stavu. No, to jo. Ale to bychom se podívali, jo. Tady je vytíř. Tak a jdeme dolů. Bordel dole. Nic si ještě natočíme. Balkony v prdeli. Malinko jenom. Je tady ale normální komín, nosí to co na to. Dobre. Jo, viděl jsem jí tam. No je zde. Asi mě tu a taky vidíš to. A kde mi dál? Koupelnička. Prosím? Koupelnička. Jo, koupelnička. A jdeme dál. Zase pohled z dolů. Blaflo. Ne nám, ne jim. Tady už není ani hajzl, ale už je to špajska. Špajska. Nebo vyhořelý okýnka. Co to je? Nebo obrázek. Asi jo. Stáni prezor. Toč, toč, toč. Počkej, no. Tyhle, to je tak, to je jenom obrázek. Další cimerka, kde to chytlo. Už tady to nevypadá, že by tady byl trezor. Tady asi ne. Tak. Hele, jak už jsme tady po druhý nebo po třetí, no, tak už mi to vůbec nepřijde strašný. No, taková pohoda. Hej, Foxy. Jo, taková. No, tak tady to vole, tady. Chytlo přes 14 dní, má tady? Tady to chytlo odnavno. Tady je to úplně to. To přebrousíme. Jo. A cihla dobrá. Jo. Ale podívej, jak zděli speciálně ty cihly na, víš to jo, na plocho, no. Na štrcku jenom. To jsem ještě neviděl. Já taky ne. Další špajska. Balkónek. Ale ne, to musíme, no. To musíme oběhnout. No. Jestli to půjde. Jestli to tam odsaď jde. To bude jedna. No. Možná to vidíme moc bledě, ono to opravdu nebude moc kontejnerů. Jo, ale
tady oděvní průmysl. No, asi si zajdu na pivo dneska, už to vidíte. Tak tady je to tam vyčapný, vyhořelý. Tady už moc rapidně, ale 50 Kč na den ten pronájem. Ty jsi jen pár občanek. Tohle je vchod do sklepa, ale to si musím... Ale to může být třeba zavalený. Jo, jo, třeba, jo, jenomže dole to bude to dobrý. To není úplně jako třeba. Vchod do sklepa. Elektrika. Elektrika. Jaký zlé?